Vítam vás u 51. dílu Vidíme v Trains. Tentokrát jsem si pro vás připravil jednotku 470 Ursula či Kraken. Takže se podíváme na jednotku. Jako první hodnotím zpracování a to je relativně slušné. Dál interiér to už tak dobrý není. A dál tady je sběrače. Ty fungují docela hezky, taky hezky vypadají. Předem chci říct, že mám grafiku na maximum a projedeme si jednotku. Když dám tlačítko 1, je to špatný. A můžeme si jak víte, akcelerace je opravdu superová. Jak víte, akcelerace je opravdu superová. To musí být super. Takže rychlostní limit trati je 100 km v hodině, ale my to záměrně překročíme. A jakou to vezmeme trasou? Touhletou nebo tou zimní? Stačí, když to vezmeme tou zimní. A jak vidím, docela nám to jezdí. Vybral jsem si záměrně takovou krajinu, protože to chci vyzkoušet. A teď chci poděkovat tomu dotyčnímu, který mi poslal odkaz, dokonce i heslo do komentářů, abych si mohl stáhnout tenhle ten vlak, tenhle model do Trains. A funguje, tak ho na to natáčím. Houkačka docela dobrý. Tlačítko B taky dobrý. Světla, klasika. Zpátky se vracíme na nádraží. A podíváme se na vůz. Jsou tady docela prudké oblouky. Je to teda klasická mapa. Teď si vlak zastavíme. Což jsme ho docela rozjeli a odpojíme ho. Proč jsem přepl výhybku?
ukážeme se i průchozový dveře. Jak vidíte, je to docela takový klasický model v Trines. Druhý je to samý. Takže dokonce můžeme jet i s jednotkou. Druhá strana to samý. Další vagóny. Není bylo se prezentovat. A já myslím, že to pro vyzkoušme ještě, jak jezdí mašina sama. Docela rychlý. Takže teď máme zpátky celou jednotku. Zvenku finální verdikt je to, že jednotka je hezky zpracovaná zvenku, zevnitř to je takový průměr. A jinak děkuju tomu, kdo mi to poslal dál. Pokud chcete, abych natočil model, tak mi pošlete odkaz do komentářů a když to půjde, natočím ho. Dál budu sam, to bude pro dnešek vše. Všem děkuji tomu, kdo mi poslal odkaz. A pokud chcete taky natočit model do Trines, tak mi pošlete odkaz a já ho vyzkouším a případně natočím dál. To bude pro dnešek vše. Děkuji, že jste dívali a budu samozřejmě. Doufám, že se vám video líbilo. Budu rád samozřejmě za like, odběr, po případě zvoneček, případně zpětnou vazbu, za komentáře a za sdílení. A to je pro dnešek vše. Děkuji, že jste se dívali a zatím čau.